Naše město má novou královnu krásy pro rok 2011. Miss Bohumína se stala 18-letá Zuzana Krupová z Nového Bohumína. Zuzano, dobrý den, vítám vás ve studiu B. Zuzko, pověste mi, změnil se vám nějak život od soboty 2. dubna, kdy vás porota určila vítězkou? Jaké máte ohlasy? Tak život se mi nezměnil, do školy musím chodit pořád. A ohlasy určitě vlastně z rodiny, z přátel, spolužáků. Je tam teď trošku větší popularita. Když bychom zůstali u té samotné chvíle vyhlašování, tak co se vám tehdy honilo hlavou? Jak vypadaly ty chvíle těsně předtím? Tak to všechno bylo strašně hektické, bylo to strašně rychlé. Vlastně co se týče líčení, účesu, převlíkání se do určitých disciplín. Kdo vám třeba pomáhal s líčením, s oblékáním do šatů a podobně? Vlastně s malováním a česaním nám pomáhali kosmetičky a střední škola Bohumínu, vlastně kadeřnice. A s oblékáním do svatebních šatů nám přímo pomáhali lidé ze svatebního salonu. Vás se do soutěže přihlásila maminka a pokud já vím, tak vy jste byla zpočátku mírně proti tomu se do té soutěže zapojit. Nakonec jste se rozhodla. Co vás přesvědčilo? Tak mě do toho vlastně zhnali už kamarádky, pak rodina, pak teda jakože půjdu, nepůjdu. Pak nakonec mamka podala přihlášku, takže jsem musela vlastně jít. Takže, ale jako jsem ráda, nelituju toho. Byli vám třeba přátelé, kamarádi a hlavně rodina oporou přímo v kině? Cítila jste to z toho publika? Všichni byli oporou, všichni, co vlastně tam seděli, tleskali. Jsem za ně strašně moc ráda. Jak dlouho vlastně probíhala příprava na soutěž Miss Bohumína 2011? Celková příprava vlastně od přihlášení trvala zhruba 3 měsíce. Museli vlastně jsme si vybrat volnou disciplínu, plavky, nachystat vlastně rozhovor a tak všechno. Vy jste právě zmínila ty 3 disciplíny základní, které byly, která byla pro vás taková tou noční můrou a ve které jste si byla naopak jistá? Tak určitě jistá jsem si byla v tom ve volné disciplíně, ten tanec. A hrozná nervozita byla u toho rozhovoru. Jsem nevěděla vlastně, jestli klepe se mi hlas, neklepe se mi hlas, na co se mě zeptáte, nezeptáte. Vy jste zmínila tanec, proč jste si vlastně zvolila právě jeho? Tak tanci se věnuju už od malička, tančím vlastně v tanečním souboru Kates, takže vždycky se snažím do tance dát toho co nejvíce, takže asi proto. Kolik času vám třeba takzvaně sní ten tanec a příprava na tréninky, trénování, vystupování a podobně v Katesu? Tak vlastně my máme Kates od září do června, kdy máme vlastně taneční sezonu. Kates navštěvuji 3x týdně, zároveň se věnuji i dětem vlastně předškolního věku a tančíme modernu, jazz, disco show a letos vlastně už se snažíme na CDO prosadit. Možná zkusme ještě více rozvést ten pojem, který jste použila, to je práce s malými dětmi v souvislosti s tancem a katesem. No, je vedu vlastně 2x týdně, vedu je s Kaťou Hečkovou a nacvičujeme vlastně taky od září, připravujeme na soutěže, kde vlastně soutěží proti ostatním souborům. Takže je to taky, jsou malé děti, že jo, snaží se, neposlouchají, ale jako snažíme se je vést k tomu, aby získávali nějaké zkušenosti od nás. My jsme se teď chvíli bavili o tanci, což byla jedna z vašich disciplín v soutěži Miss. Vrátíme se teď zase zpátky k těm disciplínám, k těm dalším. A jednou z nich byla promenáda v plavkách. Jak jste to vnímala zrovna tenhle ten úkol? Tak mně osobně to přijde přirozené. Vlastně v létě se taky holky ukazují v plavkách, ukazují své tělo. A měli jsme vlastně ty křídla, což byla vlastně jako dekorace a mělo to úplně jiný efekt, jo, než normálně v plavkách. Takže jako si myslím si, že to bylo úplně super. A pomohla ona božská křídla třeba některým dívkám spolu soutěžícím v tom, že byli klidnější, jakoby že mají alespoň kus té látky na sobě? Klidnější ne, ale spíš tu šlo vlastně o tu postavu, o ten postoj vlastně, že musíme být vlastně narovnané, že jo, ramena. Trošku nás to zvýšilo ty křídla, takže si myslím, že to nebyl problém. Slavnostní defilé, to závěrečné, obstarala svatební přehlídka, respektive přehlídka svatebních šatů. Jaký to byl pro vás moment? Tak šaty jsme měli vlastně všichni krásné. Opravdu se mi to líbilo. Akorát si myslím, že to bylo strašně těžké, ty šaty. Jakože byly jako krásné na první pohled, ale ten pocit v nich byl vlastně jakože nádech, výdech.
Špatně se v tom dýchalo. No. Hmm. Ty korzety, ono to asi má no, něco, ty má něco sukně, do sebe. Vlastně tři sukně na sobě, že? Ale jako krásné to bylo, no. No a když jste se viděla v zrcadle jako nevěstu, tak nepomýšlíte ještě na vdavky? Co říkali třeba maminka, co říkali kamarádi? Tak na vdavky určitě nepomýšlím, spíš až si splním vlastně své sny, tak až potom, pokud se vyskytne nějaká příležitost, tak určitě. A co říkala maminka třeba? No, maminka, tak byla ráda, no. Vlastně kamarádky plakaly, jak nás viděli všechny, ta hudba, že, ta atmosféra, všechno, bylo to krásné. U těch mis se dá předpokládat, že by se mohly vydat třeba na dráhu modelky, fotomodelky a podobně. Vydáte se touto cestou? Lákalo by vás to někdy? Moc mě to neláká, spíš jakože se ubím jiným směrem. Vy u nás v Bohumíně studujete střední školu, konkrétně obor provoz a ekonomika dopravy. Proč jste si vybrala právě tento obor a potažmo tuto profesi? A tak já jsem vlastně první a druhý ročník studovala v Krnově, dopravně a cestovní ruch. Ale z rodinných důvodů jsem musela přestoupit sem a bylo to vlastně nejblíže k tomu oboru, takže asi proto. Vy jste v dotazníku uvedla, pokud se dobře pamatuji, že byste chtěla být letuškou. To má nějakou souvislost? No, týká se to vlastně všeobecné dopravy. V Krnově jsme se zaměřovali spíš na tu leteckou, ale ten obor v podstatě s tou letuškou, než nemá nic společného, ale je toho ještě mnohem víc, co musím pro to udělat. A vyzkoušela jste si už někdy třeba práci na letišti jako praktikant nebo něco takového? V Krnově jsme měli praxi na letišti, první a druhý ročník v Mošnově. A letos vlastně s Bohumína mám praxi v Bonatransu, zase papírování, takže je to úplně odlišné. No. Vám je 18 let a příští rok vás tady u nás v Bohumíně na střední škole čeká maturita a pravděpodobně to bude státní maturita, státní maturitní zkouška. Jaký na to máte názor na státní maturitu? Já osobně jsem pro školní maturity. Mně osobně se to vůbec nezamlouvá. Je toho strašně hodně, pořád po nás něco chtějí, něco se pořád mění. Takže, ale tuhle otázku bych přenechala spíš ty vyšší moci, protože na mě to vůbec nezáleží. Že? Jak se třeba už teď projevuje ta příprava na státní maturitu? Tak nás připravují vlastně už od prvního ročníku, ale učitelé sami neví pořád, co se změní, nezmění, jestli budeme maturovat z toho předmětu, nebudeme maturovat z toho předmětu. Takže je v tom pořád chaos. Pojďme možná k těm pozitivnějším věcem, a to je třeba cestování, protože vítězka, to jest vy, jste vyhrála zájezd do Londýna. Jak to máte vy vůbec s cestováním obecně? Tak já už jsem vlastně v Anglii byla, navštívila jsem s maminkou, byli jsme v Anglii, v Plymouthu. Určitě jsem procestovala Evropu aspoň trošku. A ten Londýn, mě vlastně v agentuře nabídli, že si to nemusím vybírat, že si můžu vybrat vlastně třeba zajet k moři, takže maminka se rozhodla, že nám teda doplatí a s přítelem pojedeme k moři. A kam to bude, jestli se můžu zeptat? Do Chorvatska. Do Chorvatska. Máte už nějaké vysněné místečko, kam byste chtěli jet? No, už to máme i zaplacené. Je to Biograd na moru a máme to vlastně v kempu na skoro 14 dní, takže... Tak to si doufám užijete. Vy bydlíte, Zuzano, v Novém Bohumíně. Jak vnímáte město Bohumín jako takové, ve kterém žijete? Líbí se mi, že město pořádá vlastně různé sportovní i společenské akce. Je tady spoustu zajímavých kroužků, jak pro dospělé, tak i pro děti. A líbí se mi tady. Co třeba z pohledu mladých byste na Bohumínu změnila nebo doplnila, kde byste mohla? Já osobně bych asi nic neměnila. Myslím si, že město Bohumín se stará dost o prostory a starosti mladých. A kdybyste přeci jen mohla, napadá vás něco, já nevím, třeba přidat více diskoték nebo přidat více sportovních center, tak kterou trasou, kterou cestou byste šla? Jo, no, diskoték myslím, že je tady dost. Já osobně nejsem ten typ, co by navštěvovala diskotékové kluby. Možná bych přidala sportovní aktivity více toho. Dokážete se představit, že byste třeba město Bohumín opustila, dejme tomu, kvůli práce, kvůli studiím a podobně? Tak dokážu si to určitě představit. Nemám vyhrazené místo ani město, kde bych chtěla bydlet, ale určitě procestovat nejdřív svět a potom se někde usadit. Jaké jsou životní sny a přání Zuzany Krupové Miss Bohumína 2011? Tak určitě stát se tou letuškou a potom se někde zabydlet. Určitě ale v zahraničí bych si to přála nejvíce. A kde byste chtěla bydlet v zahraničí? Která země by to byla, kdyby to bylo? Nejvíce mě láká asi Anglie. Z jakého důvodu? Tak baví mě angličtina, jelikož už jsem tam byla, tak ta kultura té země a celkově ti lidi, je to úplně odlišné než tady.
Možná nás právě teď sleduje nějaká dívka, která se říká, tak když to může být Zuzana, tak by to chtěla být také já, Miss Bohumína. Co by proto měla udělat a co by hlavně měla mít taková dívka, vítězka této soutěže podle vás? Tak určitě, kdo chce, tak ať se přihlásí. Myslím si, že to je opravdu velká zkušenost. Získáte spoustu nových přátel, kamarádů a není přece důležité vyhrát, ale i zúčastnit se. Říká 18-letá Zuzana Krupová, Miss Bohumína 2011. Zuzko, díky za to, že jste přišla do studia B, do studia Bohumínské televize a přeji vám do života samozřejmě jen to nejlepší a ten titul si užívejte plnými doušky. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.